Dnes bych vám chtěl představit Hickův zákon, který je důležitým principem v uživatelském zážitku a designu rozhraní. Hickův zákon říká, že čím více možností máme na výběr, tím déle nám trvá se rozhodnout. Reakční čas neroste lineárně, ale logaritmicky, což znamená, že i když se možnosti postupně přidávají, rozdíl v čase stále narůstá. Tento zákon poprvé popsali psychologové William Edmund Hick a Ray Hyman už v roce 1952. Na obrázku vidíte, jak reakční čas stoupá s rostoucím počtem možností. Vědecký základ je postavený na sérii experimentů. William Hick v roce 1952 použil 10 lampiček a Morseovy klávesy, aby měřil reakční dobu lidí při volbě mezi různým počtem podnětů. Následně Ray Hyman v roce 1953 výzkum rozšířil o matici světel a podrobně zkoumal vztah mezi časem reakce a množstvím přenášené informace. Oba vědci prokázali, že reakční doba roste logaritmicky s počtem možností. Moderní neurovědecké studie tento závěr doplnily o poznatek, že zákon je spojen s aktivací tzv. Kognitivní kontrolní sítě v mozku. Čím větší je nejistota a informační entropie, tím více je tato síť zatížená a reakce trvá déle. V praxi má Hickův zákon přímý dopad na uživatelský zážitek. Pokud chceme, aby se lidé v rozhraní rozhodovali rychle, musíme volby zjednodušit. To znamená mít přehledná a stručná navigační menu, seskupovat podobné funkce do kategorií a zvýraznit nejčastěji používané volby. Naopak bychom se měli vyhnout tomu, že uživateli ukážeme příliš mnoho možností najednou. Přeplněné rozhraní bez jasné hierarchie totiž zpomaluje orientaci a činí celé používání složitější. Zde můžete vidět konkrétní příklady Hickova zákona v praxi. Pokud je volba jednoduchá a možnosti jsou přehledně seskupené, uživatel se rozhoduje rychle. Když je ale rozhraní zahlcené a působí chaoticky, rozhodování trvá déle a roste frustrace. Na závěr bych to shrnul jednoduše. Hickův zákon ukazuje, že čím více možností uživateli nabídneme, tím déle mu trvá rozhodnutí. Proto je v UX klíčové nabídky zjednodušovat a strukturovat tak, aby uživatel mohl co nejrychleji a nejjednodušeji najít to, co potřebuje.